Pokud se ptáte, proč tady tolik lidí, a pokud se ptáte, co jdeme hrát, vy už vlastně víte, co jdeme hrát. Ty vole, to nový oblečení je hrozný. Co to s tebou udělali? Ty máš na sobě tak 50 triček, ne? Dneska si jdeme zahrát Ben Story, jo, příběh toho psa z té hry. Nasedneme se tady do nějakého extrémně divného auta. Co to je sakra za auto? Jestli někdo máte takový auto, pošlete mi fotku, prosím. Ty vole, má úplně nějaký super životy, ne? Jako zajímá mě docela příběh. Měli bychom prostě jít na přespávačku, jo, klasicky, a tam bychom si měli zahrát. Oho! Máma, táta. Teda máma Tommy. Čau Tommy. Doufám, že se bude brzo táta, chlape. A ty přespávačce bysme měli objevit hru, že jo? Bena. A společně si ji zahrát. Čau, moje nová mámo. Nevím, jak jsem se semka dostal, ale jsi moje nová máma. A kam teďka jako jdeš? Co jako tady zkoušíš? Jak schválně dělá, že jde něco dělat, ne? Že jde třeba uklízet kuchyň nebo něco, přitom tady jenom stojí s otevřenou hubou. Krása. Mám tady mít strach z toho, že vyleze tady Samara? Tommy, guys, no, co jsi našel hračky tady? On si chce hrát, ty vole, tak pojď. Bez tak vytáhne Bena. Ne, jakože vytáhne toho psa z kapsy, že jo? Ben? A vytáhne mobil a půjdeme hrát, že jo, Tommy? Nebo ty chceš hrát fotbal? Není tady míč? Aha, on je tady míč, ty vole, obří míč. Dobře, dám si góla. Tak ne, dal jsem tyčku, sorry, jsem špatný fotbalista. Týpek se tu opaluje prostě. Oblečení. Aspoň má brejle. Co děláte, ty vole? Vstávej. No dobrý. Tak ty máš sakra velký telefon. To je tablet. Čau, Bene. Je tady Ben. Na to jsem se těšil prostě. Čau, jak se máš? Skválně mluvím takhle, aby mě rozuměl, ale moc to nefunguje. Máme se ho zeptat na otázky. Na co se ho budem ptát? Are you real? Yes, ty vole. Ben je real. A teď nevím, jestli je jako real nebo real friend. No. My nejsme kamarádi? Kolik je 9 plus 10? Huh? Jo, on se tomu směje. Musí to být otázky, jenom na který může odpovědět ano nebo ne. Jo, máš mě rád? No. Ty hajzle, já jsem věděl, že to řekne. Udělej trik, jo. No. Nemůže, sakra. Jsi, yes. Tak to on je sakra. Tajně zlej. Sakra, Ben možná nahekoval jeho telefon, i když tady to nevypadá jak telefon, ale jak nějaký velký tablet. Však je to ještě větší jak míč. Máma udělala jídlo, žrádlo, asi pro psa. Ty vole, tak jestli máma udělala tohle, já to podupu, víš co? Jo, dejte si, děti, najeste se teď pořádně, dejte si pizzu. Já to jíst nebudu. Jo, dejte si, pizza. Krásná fotka, musím říct. Dojalo mě to. To je táta asi, který tady není. Je jenom na fotce. Podle mě v práci, jo? Zase to nehroďte. Nastal čas jít do postele, tak jo, mami? Kde jsi? Jdem do postele. Takhle to asi nebylo myšlený. Sakra. Ta šipka, jak se zvedá? To mám jako prolítnout skrz strop nahoru. Tohle je podle mě Benovo křeslo. Mám 9 sekund na to si lehnout. Můžu tady k vám? Tak ne, dobře, vezmu si tady tu. Nikdo nechce být se mnou. Ani nade mnou. Ben, sorry, Ben, story, Ben. O 30 minut později se nic neděje a já stojím. Jo, Tommy nemůže spát. Já taky nemůžu spát. Všichni nemůžeme spát. Něco se děje. Svítí tu Ben? Ben? Oh. Ben? Jsi tady? Jo, slyšeli jsme všichni, ne? Ben? Ty vole, Ben? Vylítne. Nevylítne? Jo, nás krade Ben! Mámo, kde seš? Ben nás vcucnul do hry. Oh. Jsme ve hře. Je tady Ben, čau Bene. Hele Bene, nechceš si dát pizzu? Ben? Možná chce? Ta holka ne. No way, it's Ben! Radost prostě, že tady je s Benem ve hře. Tommy, neboj se, my zdrhneme. Koukej, tady frajer, ten nás zachrání se sluchátkama. Koukám, že všichni mají radost z toho, že tady nemáme mámu a ta máma nám nemůže říkat, co máme dělat. Jako, já tu mámu neposlouchal ani předtím, ale nevadí. Ty vole, Ben tady má dobrý obrazy. Něco se děje, vypadla elektřina. Proč jsem slyšel, jak někdo odemkl? Ne. Tak Ben už se proměnil docela na padoucha nějakýho. Já lezu nahoru a budu tady s tebou, čau. Můžu vzít koště? Nemůžu vzít koště. Si vemte teďka, to vypadá, jak kdybych lítal na koštěti. Jsem Harry Potter, uj. Ben? Já budu koukat, já jsem čaroděj. Vidíte, začaroval jsem Bena. Jako Ben by tam už mohl dořádit.
Ježíce! Jsme v pohodě, Ben zmizel asi. To je frajer prostě, nevím co jiného k tomu mám říct. Dobrý no, máme najít klíč, který vede do sklepa. To je Ben. Oho, no no no. Mně se vůbec nechce teda chodit do sklepa, ale když musíme, tak musíme. A Tommy prostě stojí. Nice job guys, já jsem vůbec nic neudělal, ale dobrý. Jsme ve sklepě, udělali jsme dobrou práci, dostali jsme se do sklepa. Bacha na díru tady, jo, my jdeme ještě hlouběji, my jdeme normálně kopat. Ben si tady z nás udělá moje otroky, dá nám krumpáče do rukou a my tady budeme těžit pro něho diamanty. Lopata, ty vole, větší jak já. Pizza! Týpek, pizza! Je tady poklop. To znamená, že tam bude něco schovaný. Ale co by mohlo být pod tím poklopem? Jo, je tady strašně moc baseballek. Mě by zajímalo, kde Tom všechny ty baseballky vzal. Podle mě unesl baseballový tým prostě asi. A teďka si chce udělat z nás novej baseballový tým. Já jsem přišel na celý příběh. Oh, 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 jsem tady i já. Uj. Zbiju všechny. Tohle nás zabije? Ne, nezabije. Takže budeme prostě potřebovat baseballky na to, aby jsme zabili Bena. Hm, a teď si půjdeme zaskákat. Tohle z toho dám za sekundu. Možná za 10 sekund, no. Já se nějak bugnul, vůbec nevím jak, ale jsem zpátky. Tady s jednou jedinou holkou, který trčí břicho nějak z nějakého pyžama. Dobrý, jsme tady proti Benovi. Paráda. Ben je vole nasranej, že jsme mu ukradli baseballky ze sklepa. Stay with me here forever, hahaha. Tak jo, Bene. Budeme tady spolu navždy. Ben? Jo ty vole, Ben tady posílá kámoše. Já ho zbiju. Co ti je, Bene? Trošku ti tady properu kožich. Musím říct, že je to jako dost jednoduchý. To je podle mě baby mod, co hrajeme teďka. Jsme si vybrali asi prostě baby mod. Oh, sakra. Dobře, asi jsem měl držet hubu. Docela tady střílí bodáky. To je blbá. Proč to udělala? Ona mě tady chtěla nechat samotného. Proti Benovi. Dobře, Bene, jdu tě zbít. Tak ne, no. Tak tady střílí bodáky. Pojď. Je omámenej. Jo, vlastně tady jino není, jenom já. Jsem v něm. Ne, ježiši. Budu muset přežít. Nebojte. Zvládnu to do konce. Věřte mi. Jsem rád, že Tommy si stojí, že jo, na kameni. Nic nedělá. Jo, znovu! Ty parchate! Ben jako přemýšlí u toho docela, že jo. Co teď? Zase? To je debil! Byl třikrát se zasmál a třikrát udělal to stejný. Doufám, že teďka už neudělá nic. Já ho půjdu spráskat. Vypráskat mu kožich a to bude všechno. Jsi pomalej, haha. Já jsem věděl, že hodí tady toho. Dobře, jdu ho spráskat. Budu se tady točit. On zabíjí toho svýho, ne? Umří. Tak. Benovi se točí hlava. Zbiju ho. Prosím, já už nechci znovu dělat. Prosím, já ho dobít. Teďka už. Ne. Jemu ještě zbyly životy. Jo, fakt zábava. Dobrý, jdu dobít Bena už. Ben? On si stoupil z ničeho nic? No. Jo, omluvil se nám. Už je na to pozdě, Bene. Ne, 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 nepřijímám tvoji omluvu, Bene. Jasně, takže Tommy mu odpouští. Má nápad, co má za nápad? To by bylo dobrý, kdyby Ben mohl vylíst z aplikace, ne. Že jo, a bavit se s náma. Ne, ale fakt jako takovýho mazlička bych chtěl, kdyby na mě furt mluvil, že jo. Ben? Jo, vezmem Bena. Půjdem s Benem. I když bude zlej, nevadí. Já ho vychovám. Jak tady vypadá prostě úplně pekelně, ne? A tady takovej smutnej Ben, ty vole. Ne, on mě vcucil, Ben. Proč mě vcucil? On mi dal cuca, Ben. Aha, jsme zpátky. Já už jsem se lekl, že Ben udělal něco, jakože mě zavřel někam. Dopadlo to dobře, máme Bena v boudě. Co víc byste chtěli?